Zdravím vás, milí posluchači audioknih. Je tady další video knižního banketu a tentokrát to bude wrap-up za měsíce listopad a prosinec. Oba dohromady. Za tyto dva měsíce jsem poslechla celkem 6 audioknih, což je shodou okolností stejný počet knih, jako jsem přečetla. I když v tomto případě jsem to jaksi nemohla suplovat komiksy. Tohle video proto možná bude delší a zajímavější než video knižní, které už najdete v mém kanálu tady vedle. Už jste dali odběr? Tak, jdeme na to. První audioknihou, kterou jsem v měsíci listopadu slyšela, byla Alias Grace od Margaret Atwood. Spousta lidí tuhletu autorku miluje, žere, uctívá, zbožňuje. Já jsem po tomto díle zjistila, že to opravdu není můj případ. Příběh služebnice mě nijak zvlášť nebavil. Přišlo mi, že už je příliš nahypovaný a vlastně už je to přežitek. Viděli jsme od doby, kdy ta knížka byla napsána, toho spoustu, četli jsme, viděli jsme seriály na podobná témata, bylo to horší, bylo to těžší. A něco podobného je i Alias Grace, přestože je to dílko vlastně nové. Margaret tentokrát našla případ, který se opravdu stal v polovině 19. století. Mladá služebná Grace byla podezřívána z toho, že pomohla zavraždit pána svého domu. Společně s podkoním z této domácnosti uprchli a zatímco on skončil na šibenici, ona dostala doživotní nebo prostě hodně dlouhé vězení. A nikdo moc neví, co se tam tehdy doopravdy stalo, takže přišla Margaret Atwood a ten příběh v podstatě sepsala znova od začátku její vlastní verze. Jak už je u této autorky zvykem, je to hodně zdlouhavý a pomalu se rozvíjející příběh s velkou hloubkou psychologie postav. Objevuje se tam mladý psychiatr, který za Grace přichází do věznice a ona mu vypráví svůj životní příběh. Ačkoliv na samotný ten případ vraždy si vlastně nepamatuje, takže tam si to můžeme domyslet, jestli teda je nebo není vražedkyní. Co se kolem toho událo dál, to se dozvíte v této knize nebo audioknize. V hlavní roli tedy alias Grace vystupuje Lucie Pernetová a toho mladého psychiatra čte Pavel Batěk. Líbí se mi, že One Hot Book opět sáhlo k tomu, že rozdělilo ty jednotlivé role. Potom jsou tam ještě takové dělící části, ty čtou Martin Zahálka a Lucie Juřičková. Je to korespondence mezi těmi postavami, jejich rodiči, zaměstnavateli a tak dále. To je takový super oživující prvek. Co se týče výkonu hlavních interpretů, je vyrovnaný. Lucii Pernetovou mám ráda jako herečku, její hlas je příjemný, už je to zkušená vypravička audioknih, takže tam celkem nemám co vytknout. Celkově ta kniha je prostě pomalá, takže i oba ti vypravěči mluví dost pomalu, což prostě v dané chvíli odpovídá tempu knihy. Za mě tedy tato audiokniha, mně se nelíbila ta předloha. Fakt mě to nebavilo, bylo to pro mě, nechci říct utrpení, ale nebylo to něco, co bych poslouchala vloženě s nadšením. Nicméně věřím, že pokud se vám líbil příběh služebnice, tak tuhletu audioknihu z tý budete nadšení, protože prostě je to Margaret Atwood. Buď jí máte rádi, anebo ne. A pokud ano, tak v tomto případě One Hot Book odvedlo velmi dobrou práci. Stala se mi taková věc. Začala jsem poslouchat Harryho Pottera v audioknize, v angličtině, načteného Stephenem Fryem. Je to koncert. Vy, kdož mě sledujete dlouhodobě, víte, že jsem až donedávna nebyla žádným Harry Potterovským fanouškem. Vlastně mi celého Harryho Pottera znechutily právě audioknihy, načtené Jiřím Lábusem. Stephen Fry v tomto případě odvedl natolik brilantní práci, že svůj lednový kredit na Audible hodlám věnovat druhému dílu. A rozhodně za letošní rok ve výchově zvané Indoktrinace do světa Harryho Pottera hodlám pokračovat, a to touto formou. Víc asi není potřeba zmiňovat, než to, že to bylo prostě senzační. A jdeme do prosince, jsou tady Čarodějky na cestách, opět k audiokniha fantasy v češtině od One Hot Book. Další dílo ze Země plochy a stejně jako předchozí Soudné sestry ho načetla Zuzana Slavíková. A ta už se v té roli čarodějek natolik ustálila, že tahle kniha je vážně super. Recenze audioknihy Čarodějky na cestách zrovna nedávno vyšla na serveru naposlech.cz, takže vám dole nechám odkaz, můžete si ji tam přečíst. Říkám jenom, že příběh je super, mě ta série s čarodějkami baví na Země ploše asi nejvíc. A Zuzana Slavíková už se do té role dostala.
Jediné, co ještě nejde, je smrť, ale ten tady v této knize nehraje tak velkou roli, takže to vlastně nevadí. Já děkuju One Hot Book, že se do znovu vydávání a pokračování série Země plocha vůbec pustilo. Těším se na další audioknihy. I kdybych je nerecenzovala pro kohokoliv, já je prostě chci, fakt jo. A jsem ráda, že taky konečně můžu nějakou audioknihu ukázat fyzicky. Víte, že já na to CDčka moc nejsem, ale Stínka pradiny jsem dostala přímo od One Hot Book na jedné super akci, kde se křtily teda detektivní audioknihy. Tuhletu jsem dostala a nakonec ji teda i mám recenzovat pro naposlech. Doufám, že to udělám brzo. No, tohle je hodně taková kontemplativní záležitost. Autorem knihy je Josef Čapek, takže tohle dílo je super, pokud si chcete doplnit nějaké znalosti z literatury. Ten příběh trvá jenom nějakých 5 a čtvrt hodiny. Nejdramatičtější okamžiky knihy najdeme hned na začátku a potom na samém konci. To mezi tím je čirá psychologie dvou postav, dvou mladíků, kteří provedli něco špatného a jak se s tím vyrovnávají, jak komunikují se sebou, co se vlastně děje v hlavě mladého vraha. V tomto smyslu je to dílo velmi přínosné, nejenom z literárního hlediska. Vlastně i pokud zrovna nemíříte k maturitě, tak je to skvělý způsob, jak si doplnit mezery ve vzdělání. Audioknihu načetl Igor Bareš. Já tohoto herce znám především jako vypravěče detektivních příběhů, kde mi trošku vadila jeho vada řeči. On jakoby huhňá, ale v této knize to jednak není až tak moc slyšet, takže buď to se herec zlepšuje, nebo má One Hot Book lepšího zvukaře, a nebo je to tím samotným zápalem, který do toho ten Igor Bareš vložil. Podle jakéhosi rozhovoru, který jsem četla, on tu knihu chtěl načíst a fakt ho to bavilo a na této knize je to zna. Takže včetně toho, že teda vidíte krásnou obálku a celkově to grafické zpracování, úžasné, od Tomsky a Polansky. Je to krásný dílko, které jsem rozhodně ráda, že mám ve své knihovně fyzicky. Mám tady 5. audioknihu a i když vám ukazuju obálku knižního vydání, tak v prosinci příliš dlouhá Swingers Party od Františka Kotlety vyšla i v audioknižní podobě. Vydává ji Audiotéka, která ji taky společně s Epochou natočila. Audiotéka pro roli vypravěče Tomáše Koska, což je jméno hlavní postavy této série, zvolila Libora Terše. Tohle vypravěče asi znáte, pokud jste poslouchali u Audiotéky sérii Temnou věž. Libor Terš v podstatě jakoby deklamoval a on si část tohoto projevu přenáší i do této knihy. Úplně se to tam nehodí. Zejména potom ve srovnání s další kotletovskou trilogií Spad, kde teda toho plukovníka Michálka, ten jeho příběh čte Borek Kapitančík. Ten to tam prostě sází, to je akce na akci, to je prásk, prásk, prásk. A vedle toho potom postavíte projev Libora Terše, který dělá prásk, prásk, prásk a vy prostě nevíte, jestli se máte smát nebo co se tam stalo, proč je ta střelba taková prostě málo akční. Celá tahle ta kniha je vlastně taková rychlá brakovka a podle mě by i víc tomu měl odpovídat projev toho vypravěče. Libor Terš je skvělý vypravěč, ale tady to chtělo trošičku víc vedení od schopného režiséra, který by ho zrychlil, který by mu dodal takovou větší dynamiku, která se prostě pro akční a navíc dost teda drsné erotické scény by se asi hodila víc. V žádném případě nechci říct, že audiokniha Příliš dlouhá Swingers Party je špatná. Chci tím jenom říct, že mohla být lepší. Je tam spousta drobností, která by šla vylepšit. Například nejsou tam vůbec žádné znělky mezi kapitolami a ty kapitoly na sebe dost rychle navazují a tím, že ani nejsou moc zvládnuté ve smyslu tom, že by měly jasný závěr, tak dost často ty jednotlivé povídky, ty kapitoly, jednotlivé případy do sebe docela splývají. Ta znělka by tam hodně pomohla, aby se od sebe ty jednotlivé příběhy oddělily. Zkuste si poslechnout ukázku. A zkuste si zjistit něco o Kotletovi, než půjdete do této knihy. A pokud vám obojí sedne, tak tahle kombinace bude určitě fungovat. A věřím, že teda další příběhy z kotletovských světů budou zase o trochu lepší.
A na závěr opět jedna pecka ve fyzické podobě. Jim Knoflík, Lukáš a Lokomotiva Emma. Nedávno v kinech, teď tedy i v audioknize, autorem je Michal Ende, kterého určitě znáte jako toho pána od Nekonečného příběhu. Audioknihu vypráví Jan Vlasák a tam teda fakt není co vytknout, protože Vlasák je asi jeden z nejlepších vypravěčů, které v současné době na naší audioknižní scéně máme. Právě všimněte si grafické úpravy této audioknihy. Ona je opravdu dokonale nádherná. Pokud se letos bude v audioknize roku udělovat zase nějaká speciální cena ohledně obalu, tak tohle je teda jeden z mých takových soukromých favoritů. Tohleto dílko se moc povedlo. Od Michaela Endeho jsem četla Děvčátko Momo. Pokud znáte toto dílo, anebo právě onen zmíněný Nekonečný příběh, tak asi víte, že Michael Ende má hodně specifický způsob imaginace, hodně bujnou fantazii. A byla místa, kde mě to na této knize hodně bavilo. Byla místa, kde už jsem si říkala, že už je to možná až trochu moc fantazy. Jestli fantazy může být až moc fantazy. Každopádně i pro děti, i pro dospělé bude mít svoje kouzlo. Každý si tam najde něco trochu jiného a to je na ní hrozně super. Výkon vypravěče je teda perfektní, to už jsem říkala. Můžu tuhletu knihu opět doporučit vaší pozornosti. Není to jenom pohádka, jako všechna Endeho díla je tam nějaké hlubší poselství. V tomhletom případě je tam prostě Lokomotiva. Nejenom kniha pro šotouše, nejenom audiokniha pro ty, kteří milovali Nekonečný příběh. Zkuste se ponořit do zase trochu jiné imaginace. A za mě je to v tuto chvíli všechno. Toto bylo 6 audioknih měsíce listopadu a prosince. Kdybych z nich měla vybrat jednu, která se mi líbila nejvíce, budou to asi Čarodějky na cestách. Ale přiznávám bez mučení, že Harry Potter je ve velmi, velmi těsném závěsu. Ale může za to hlavně Stephen Fry, nikoli sama autorka. Děkuju za pozornost a těším se u dalšího videa. Opět pro vás chystám něco knižního, něco audioknižního. A doufám, že to bude dříve než za měsíc, takže ahoj!